Čus, já jsem Steak a vítám vás u novýho týdenního vlogu. Hnedka na úvod, tady mám svoji stránku svýho YouTubeovýho kanálu a chtěl bych vám ukázat jenom takový lehký změny. A tady teda můžete samozřejmě vidět vlogy, fakta, týdenní vlogy. A tady jsou mallboxingy, které jsou přímo na YouTube. Takže se na ně určitě klidně můžete podívat a pod tím pořady, takže tam máte vy, šperly, vtipy. To náhodou, kdyby se to nevěděli, jo, tak tady je všechno, ale už tady jsou mallboxingy i na YouTube, tak se na to mrkněte. Každopádně na zítra pro vás mám připravených 20 faktů na jeden takový, no není to úplně retro seriál, ale jeden z oblíbených science fiction seriálů, a to Hvězdná brána, takže na to se těšte. Já teďka jdu točit nějaký další videjka a už mě zase bzučí to světlo. A bude to takový speciální videjko o maminkách. Chci to mít takový fakt jako vtipný, ale zároveň hodně pozitivní, protože naše mamky to jsou prostě skvělý maminy, nebo aspoň to moje, ale věřím, že vaše taky. Takže si zaslouží takový tribute, takový svoje samostatný video. Tak jsem si právě volal s mamkou a bavili jsme se o tom, že bychom zase mohli natočit nějaký to vařeníčko, protože vím, že to minulý se vám líbilo, je tam docela dost lajků, hezký pozitivní komentáře. Mamce přišli nějaký nový fanoušci, co mají rádi jídlo, na její Instagram, protože tam to vází teďka fakt jako hodně. Takže nejspíš se budeme příští týden scházet, něco natočíme a rovnou mi vaše tipy, nebo tipy, spíš jako co byste chtěli třeba, aby jsme zkusili, natočili, a co by vás zajímalo, aby jsme udělali, tak mi to určitě napište do komentářů. Já teďka jdu dotočit nějaký ještě scénky do toho videa o těch amerických filmech, takový ty nejčastější kliše. Zkouknu jsem první dva díly Stranger Things, protože vím, že teďka vlastně proběhla, myslím, že třetí série a hodně si píšete o 20 faktů, tak jsem si řekl, tak aspoň trošku na něco se podívám, ať vím, o čem budu mluvit. To je takový normální, no. Úplně mi to nechytlo za srdce, ale tak jsou to dva díly, že uvidíme u dalších. Vypadám jako pořádná drag queen. Já musím být trošku to potichu, protože Martě je dneska doma, já jsem pracuje z domova, já jsem na tajňáka zas použil nějaký to její, no řasenku, no. A zas kvůli jednomu záběru, tak to musím teďka rychle smejt, než si toho všimne, a tentokrát jí to neříct. Minule jsem jí to řekl, tak z toho byla celá nadšená. Musel jsem jí koupit novou. Hele, video se jí líbilo. Tak jsem se s váma chtěl podělit jenom to, že asi mám nějakou úchylku, protože tohle druhý vlas v puse. Můj. Mně padají vlasy. Zpět k tématu. Evidentně mám nějakou úchylku v malování holčičíma věcma, protože už to je druhý týdenní vlog a vlastně teďka čtvrtý video, kde mám na sobě něco, co jsem na sobě předtím mockrát neměl. To zní hodně divně. To je jedno, já jdu dál točit. Už mi zbývá se jenom poslední scéna. Máme úterý, Martě má zítra svátek, tak jsme jeli na nějaký dárky pro ní. Ať se vybere, protože já jsem v tomhle tom strašně levej. A hlavně ani neznám velikost, a když chlapi neznáte velikost, tak tu ženskou můžete i urazit. Takže nakoupeno máš něco? Ano. Koupila jsem si jednu košilku, takovou společenskou, elegantní. Já jí nedával limit. A pak jsem si koupila dvě trička, a to byla sranda, protože zároveň jsem tam měla díky tomu, že mám zítra svátek, slevu 200. To jsi měla kvůli tomu? Já si to myslím, no. No, takže dvě trička, nebo mě vlastně dvě trička stály 120 korun, takže když má vaše ženská svátek, tak choďte nakupovat, chlapi, ale choďte s ní, protože je to pak top. Se to vyplatí. Jo, no. To uvidíme, jestli se ještě nějak. Takže jako nebyla moc drahá, co nebyla, si budeme povídat, nebyla. No. Jako dvě trička za 120 korun dohromady, to je top, to je sen prostě. Takže teď jedem dom? Jo, ne, ještě jedem do nějakých krámů, viď? Asi jen do jednoho. Já totiž jako úplně neholduju nakupování, takže. To je pravda, Marta nemá ráda nakupování. Já to mám tak, že chodím účelně za nějakou jednou danou věc, že třeba vím, že si chci koupit jako kraťasy, jo, tak si prostě jdu koupit kraťasy a mám už jdu tam s nějakou představou, jak by jako ty kraťasy měly vypadat, co by měly splňovat. To samé jako by dneska, šla jsem se podívat na šaty, neviděla jsem žádný šaty, které by splňovaly moji představu, tak jsem se na to vyprdla. Ale vím, že ještě jsem si chtěla koupit nějaký trička, jak jsem se podívala tak na trička a ty moji představu splňovaly, takže tak. Výborně, to byl sáhodlouhej monolog. Na ano. Téma nemám ráda nakupování. To je top. Martě se vždycky umí takhle krásně rozpovídat, tak květnatě, že já vždycky pak jenom sedím, čumím a už mě bolí ruka a říkám si, tak to bude hodně stříhání. A když máš prostě opřenou volou. Jenom se řekne, že namakanou. Jo, takhle, no. Si vezmu ten rukav tetovací a bude úplně jako to. To bude top strop. Tak jedem. Protože mallboxing se nám pěkně rozjíždí venku, už máme čtvrtý díl. Ono to většinou vychází takhle kolem neděle, pondělí, takže co se na mě v téhle týdny můžete těšit. Už jsme udělali repráky, už jsme udělali sluchátka, dělali jsme mobily, teď jsme otestovali akční kamery, které jsou
fakt akční. Zároveň koukám, že na YouTube první díl má docela dost views na to, že to není na mém kanále vyloženě a i celkem pozitivní ohlasy. Protože víte, jak to mají lidi, kteří nesledují YouTubery, ale přitom koukají na YouTube. Tak zrovna hledám asi jednu z posledních věcí tady do herny a to je polička, kterou pak chci dát za dveře, chci tam dávat právě hry, co mám na Xbox a na PlayStation, plus nějaký postavičky z Blindboxu. A jako nikde nemůžu najít přesně tu, kterou bych chtěl, vždycky tady mám jenom, on tahle se vypadá zrovna jako zajímavě, ale je taková, nevím, nehodí se tam, potřebuji tam něco jakoby z masivu, a tahle se tam absolutně nehodí taky. A já prostě potřebuji poličku, která bude vypadat jako takový schody. To znamená, že takhle na stěně bude černý, když tak řeknu obdélník prostě, černý dřevo a z toho budou takhle koukat jenom tlustý, černý, čtvercový poličky třeba. Vím, že to třeba má Ducklock i ve videu, má to tam v pozadí někde, ale absolutně nevím, kde se to dá sehnat, už jsem byl ve všech možných obchodech, co tady máme v okolí, nikde to není. Ještě se možná podívám na ty pražský obchody, přece jen ty pardubický a hradecký jsou trošku menší. Tak jako teď jsem našel něco, co tomu sice jako moc neodpovídá, ale je to asi nejblíž k tomu, co jsem zatím viděl, jo. Takže spíš nějakou malou knihovničku teda v tom případě. Akorát je to strašně vysoký, má to skoro 2,5 metru. Tak nakonec tu, co jsem vám teďka ukazoval, tak jak jsem ji měřil, tak by to vycházelo, že by to byl takovej úzký regál, když to tak řeknu, úplně od země, až téměř do stropu. A ty dveře by stejně šly normálně úplně v pohodě zavřít. Začíná se mi to líbit. Přemýšlím o tom, tam by se vyšlo strašně moc věcí, které se mi už pomalu přestávají jako vejít sem. Asi trošku přehodnotím situaci s poličkou a budu přemýšlet, že by se tam mohl dát takovýhle úzký regálek. Akorát, že bych musel proto do Prahy a to se mi úplně nechce teďka. Šuldo, tak já myslím, že vylezeš, když jsme ti otevřeli a ty seš furt vevnitř. To by se asi nechce moc dneska běhat, víc, jsi taková nějaká unavená. Tak jsem zase po nějaký době pracovně ve studiu a jako říkám si, že tahle zeď, že by možná ještě jako asi snesla jednu tuhle tu poličku, protože jako já už nemám kam dávat ty postavičky, že? Ale zase to tady nechci přeplácat, takže možná to asi necháme tak, jak to je. Každopádně já mám v plánu tady dneska natočit dvě videa, plus tady samozřejmě točit do týdenního vlogu, takže já si to asi rovnou připravím a půjdu si natočit asi, hele, snad skoro po čtvrt roce, tak jdu na Akinátora, takže na to se docela těším. Už jsme měli dvakrát Marvel, tak já teďka vezmu trošku něco jiného. Ale na druhou stranu taky to bude z filmové série. Tak už se tady zase vytváří video renderu. Mě vždycky překvapí, že tady to trvá 10 minut udělat nějaký 23-minutový videjko. A kdybych to dělal doma na počítači na svém, co mám, ten starší, tak bych to dělal tak hodinu a půl. No. Borci, ty tady pro vás mám horkou novinku. Podíváme se na Xiaomi Mi 9T, který mi poslal CZCčko na vyzkoušení. Tenhle ten telefon se začal prodávat vlastně tenhle ten měsíc. A má fakt jednu takovou hodně zajímavou věc, na kterou se za chvilku mrknem. Tak jdem se na něj rovnou podívat. Výborně, tak. Kámo, to je jak jedno velký zrcadlo. A má pěkný obal teda. Že by se k tomu rovnou dával obal takhle? Asi jo, kámo. To je dobrý. O, on vypadá karbon. Vidíte to? Tak to je hustý. Tahle ta verze by měla být carbon black a vypadá to fakt luxusně, jako když máte telefon z karbonového vlákna. To mě se tak líbí, že k tomu tenhle ten obal ani teďka v tuhle chvíli nepotřebuju. Ano, samozřejmě nabíječka. Předpokládám, že to je C-čkový USBčko. Dobro, tak se na něj mrknem na fešáka. Hodně se mi líbí tyhle ty červený prvky, že tady je vlastně zapnutí červený a tady ten kroužek u té kamery. Každopádně můžete si všimnout, že ten přední displej je fakt jako veliký a není tady výřez na selfie kameru, což se mi strašně líbí, za chvilku vám ukážu, jak to. Každopádně samozřejmě rozlišení tohohle z toho displeje je Full HD+. Udělal jsem si tady trošku atmosféru, teď se podíváme na tyhle ty zadní foťáky. Tenhle ten hlavní oddělený má 48 megapixelů a světelnost 1,75, takže fakt, když si vyfotíte fotku, tak to pozadí bude hodně rozmazaný. Pak je tady druhý foťák, ten má 13 megapixelů, ten je širokoúhlej a má úhel záběru přes 124 stupňů, což je strašně moc. A třetí je 8 megapixelová kamera. Tenhle ten telefon umí zároveň ještě samozřejmě natáčet ve 4K 30 fps, což jsou snímky za vteřinu, ale pokud chcete takový ty super slow motiony, tak to zvládne i Full HD při 960 snímkách za vteřinu, což jsou mega ultra pomalý záběry. Každopádně teď bych vám chtěl ukázat to, co se mi strašně líbí, a to je, když se zapnete foťák a dáte si přední, tak vám vyjede normálně selfie kamera. Ta přední selfie kamera má 20 megapixelů a světelnost 2,2. Ale strašně se mi líbí, že prostě dáte za zadní foťák a zajede to a zase dáte
přední a vyjede to. Vevnitř tohohle z toho foťáku je 8-jádrový procesor, 6 GB RAMky a konkrétně v tomhle modelu je 64 GB klasické paměti. Co se mi hodně líbí, tak je to rychlo nabíjení, protože jsem to tam dával před pár minutama a měl to 14% a teď už to má 25%. Konkrétně třeba baterka v tomhle telefonu má 4000 mAh. Tahle ta přední kamera se mi fakt líbí a hlavně fotí to fakt moc hezky. Jsem holdfešák od přírody, oh yeah. Za mě osobně ten telefon se mi fakt hodně líbí. Na to, co umí, tak ta cena je fakt jako hodně dobrá a strašně se mi líbí ten design. Hodně se mi líbí třeba tahle ta konkrétní verze, která vypadá fakt, jak když je z karbonového vlákna a má ty červený doplňky. No a ten výsun jako selfie foťák, to je prostě styl, jako někam jdete, hele, hodíme si selfiečko, počkej, když tam nemáš kameru, zmáčneš tlačítko, cst, vyjede to, ještě to udělá takový ten mechanický zvuk, že to vyjede a to je prostě stylový, to se mi strašně líbí. Určitě se podívejte na další detailní informace přímo do popisku videa, je tam odkaz na CZC, kde jsou i další verze tohohle z toho nového telefonu a za mě fakt jako pěknej a fakt jako dobrý. Každopádně dneska jsem tady natočil a sestříhal jedno video, ale chtěl jsem natočit dvě a samozřejmě, jak už to je u mě dobrým zvykem, tak jsem si zapomněl scénář doma. A jelikož mám na papíře a nemám ho nikde v počítači, uvidím, jestli to stihnu natočit ještě dneska nebo zítra, protože zítra celkem brzo odjíždím pryč. O víkendu už taky něco máme, ale já myslím, že jo, že to bude v pohodě. Každopádně teď jsem se koukal na tu Českou knihu rekordů a koukal jsem se, jestli tam není něco, co bychom mohli jako ještě překonat, protože klukům tady těm čtyřem už je tady celkem smutno a chtěli by tady dalšího brášku. Já doufám, že ta kamera vydrží, protože ji mám teďka přidělanou na palubce. A tady je to celkem hodně úzký. A z té palubky sálá pěkný vedro, protože jsem parkoval na sluníčku. Jo. A nechci zazdávat klimatizaci naplno z toho důvodu, že pak by možná nebylo slyšet, co říkám. Každopádně vydal jsem ten druhý díl těch největších blbostí, co jsou v amerických filmech. A YouTube mi to samozřejmě bloknul, aspoň teda z finančního hlediska. Nevím proč, on to tam nikdy nenapíše. Mě by zajímalo, proč to je, jestli to je třeba kvůli tomu Ricardovi, který se tam objeví. A spoilery, pokud jste neviděli ještě to video. Tak jakože by blokoval zase každý video, kde se objeví Ricardo, to mi přijde divný, jo. Ale já si nevybavuju, že bych tam měl něco, co by jako mohlo vadit lidem a mohlo je to natolik pohoršit, že by mi to jako zablokovali, jo. Nebo jestli zase testuje nějaký nový algoritmus. Tak hurá domů. Jelikož máme severní byt, tak jsme ho záměrně vybírali právě kvůli létu, aby jsme tam neměli takový pařák, ale mám takový tušení, nebo aspoň co jsem zatím zažil za ten červen, červenec a i květen. Takže to absolutně nepomáhá, je úplně jedno, kde ten byt máte. I když věřím, že pokud někdo to má na západ a má to úplně nahoře, tak tam musí mít výheň jak kráva non-stop. My to aspoň zvládneme jakoby odpoledne na večer vyvětrat, no. Jak jsem tady na začátku videa mluvil o tom, že jsem viděl dva díly Stranger Things, tak už jsem zkouknul celou první sérii a první díl druhé série. Já na to koukám hrozně brzo ráno, dřív vstanu a pak na to koukám třeba ještě jako o půlnoci večer, jo, takže to není tak, že bych celý den koukal jenom na seriály. Já dělám spoustu dalších věcí, ale člověk si to dokáže rozvrhnout ten čas, takže za mě, jo, už mám k tomu daleko pozitivnější vztah, než na začátku tohohle týdne. Já jsem si říkal, že tenhle sem týden vlastně skoro nic nestíhám a to je čtvrtek. A teďka na to právě koukám, že asi my tady máme takovou tabuli a já si na ní píšu, jako třeba co za ten týden na ten YouTube udělám. A já vlastně teďka, když stříhám týdenní vlog, tak je to 7. video, který tenhle ten týden stříhám. A teď už se vlastně ani nedivím tomu, že jsem si myslel, že nemám čas, protože ono každý to video trvá několik hodin se stříhat a není to prdel. A natočil jsem 4, plus ještě zítra minimálně chci natočit jedno, možná dvě, uvidíme, jak to stihnu. Porci, stala se hodně zvláštní a zajímavá věc, u kterých jsem nečekal upřímně, že se stane. Každopádně, pokud jste viděli asi jo, to video o těch prázdninách, tak tam jsem právě mluvil o tom, že počet lidí, kteří mě sledujou a nemají u mě odběr, je hrozně vysoký. Bylo to nějakých, myslím, že 49% nebo tak nějak, nebo 47, já teďka fakt nevím ty procenta, každopádně bylo to určitě víc než je teďka, protože jsem se kouknul, teď je to 45,9%, takže se to fakt změnilo a fakt se změnili i lidi, co mě teďka nově odebírají, že už to je 51,1%, takže fakt se to změnilo. Mě to hrozně těší a vím, že mi přišlo asi 1500 nových odběratelů jenom díky tomu, že jste právě
právě mě pravidelně sledovali a dali odběr. Takže to tady říkám ještě jednou, pokud mě pravidelně sledujete nebo sledujete a nemáte u mě odběr, tak mě hoďte prosím odběr, protože furt je vás okolo 650-700 tisíc, který mě každý měsíc sledujou a ten odběr mi ještě nedali. Takže tímhle tím tempem ten milion zvládnu fakt hodně rychle, no. Takže to je úplně super, jo. Takže pokud u mě nemáte odběr, ale sledujete mě, tak klidně hoďte ten odběr. A pokud u mě třeba odběr máte a nemáte tam ten zvoneček, což znamená třeba, když to dáte na mobilu, ten zvoneček, tak pokaždý, když já vydám nový video, tak vám to cinkne, že jsem vydal nový video. Takže pokud mě sledujete pravidelně, tak tam klidně hoďte zvoneček, měl by to tam být někde u odběru nebo u mýho jména a pak vám budou chodit upozornění na mobil, že Steak vydal nový video. Tak to jsem chtěl říct a zároveň poděkovat, že se to fakt to číslo změnilo a jsem zvědavý, kolik dáme do konce prázdnin, jestli to šoupneme třeba pod 40 nebo klidně i pod 30%. Že vás fakt bude tolik, to mi už dali odběr, i když mě sledujou. Máme 8 ráno, pátek, já jsem ještě v pyžamu a teďka tady stříhám týdenní vlog, nebo dostříhávám. Teďka zrovna slyším, že Martě zvoní znovu budíky, když je ve sprše. Jo, ona ho má sebou ve sprše, aha, dobrý. Zas nám přišli paklíky. No, oni se u nás stejně moc dlouho neohřejou. Tam je 18 lahví vína. Mám takový tušení, že Marťa tenhle ten víkend minimálně tak 2-3 ochutná. Hodně se mě ptáte na to vaření s mamkou. Teďka zrovna jsem s ní dotelefonoval, tak on to tady říkám, jsem se na to vzpomněl. Jsme domluvený, příští týden to budeme 100% natáčet, budeme natáčet hustou věcičku a už se na to těším a pak týden na toto vyjde i na mém YouTube. Takže bychom to měli stihnout ještě do konce července. Teď jsem koukal pod videa, byla tam otázka, jestli jsem čekal, že se na YouTube dostanu tam, kde teďka jsem. Ne, můj původní plán bylo mít 1000 odběratelů a pak 2500 a pak 10 000. To byl můj cíl, mít 10 000 odběratelů, takže to jsem trošku přešvih. Myslíš, že ve vesmíru nějaká civilizace? To je dobrá otázka. Já mám totiž strašně rád třeba dokumenty o vesmíru a takovýchhlech věcech. Nevím, jestli civilizace, ale život si myslím, že jo, protože jak jsou teďka ty exoplanety, tak těch je strašná spousta. Miliardy planet, na kterých může být život. Věci jich fakt za poslední dobu objevily hromadu. Já si myslím, že život někde je. Nemyslím si třeba osobně, že by byl na takový úrovni, jak jsme třeba my. Hele, nějaká civilizace vždycky bude nejvyspělejší nebo první. Já si třeba myslím, že bychom to mohli být klidně my, ale přemýšlím nad tím, proč nás furt ještě nikdo nekontaktoval. Buď to, žádná ta civilizace není o trochu vyspělejší než my, ale třeba o strašně moc, tak si říkají, tyhle jste je zbytečný kontaktovat, necháme je na pokoji, protože jsou jakoby vyspělostí, by nám neměli co dát. Třeba když my se díváme na mravence, tak se taky s mravencema nesnažíme komunikovat, protože nám třeba přijdou málo vyspělí. Absolutně netuším, jak jsme se dostali až sem teda. Kolik bude dílu molboxingu? Natočených máme v tuhle chvíli 10, do konce července budu ještě točit minimálně 5 dalších, to je 15, to jsou 3 měsíce, s tím, že jsme se domlouvali, že by to mělo být na rok minimálně, takže molboxing by měl být na rok. Mělo by to být přes nějakých 50 dílů. Nejdůležitější samozřejmě je, jak se vám to bude líbit, jestli na to budete koukat, protože pokud ne, tak jako molboxing asi nebude, že když to nikoho nebude zajímat, tak proč by se to mělo točit. Tak ale zatím jako čísla, které jsou, tak jsou fakt pěkný. Lidem se to líbí, vám se to líbí, což je super. Takže se určitě podívejte na ty díly molboxingu, jak na Mol TV, tak třeba i na YouTube. Jak jsem vám to ukazoval, tak to mám přímo na svém YouTubeovém kanále. Jako mě to baví točit, takže já doufám, že těch dílů bude co nejvíc, protože fakt je to prdel. Každopádně já tenhle ten týdenní vlog tady už ukončím, takže doufám, že se vám líbil, co nám týden dal a týden vzal, nám to jsem vždycky zapomenu. Úterý to bylo takový speciální video o prázdninách, fakt jsem se tam hodně odvázal. To video se vám taky hodně líbí, takže pokud jste ho ještě neviděli, určitě se na to podívejte. Potom jsem natočil Q&A, kde jsme probírali i to, že do budoucna, až si budu vybírat auto, tak to nejspíš fakt udělám tak, že to auto budete za mě vybírat vy, protože já jsem hrozně rozhodnej a všechny ty auta, který tam dám na výběr, se mi líbí a fakt to možná nechám na fanouškách, mohla by to být sranda. A ve čtvrtek vyšel druhý díl těch největších blbostí, co jsou v amerických filmech. Za mě osobně si myslím, že je to lepší než první díl. Mně osobně se to třeba líbí víc, tak se na to určitě podívejte, jestli jste viděli první díl a líbil se vám, protože za mě to pecka. I když jakoby YouTube to bojkotuje trošku, ještě furt to bojkotuje, já tady mám telefon, mám to tam napsaný, nebo ukázaný. A zítra se těšte na 20 faktů na Hvězdnou bránu. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se u nějakého dalšího videjka. Ahoj.